dívali na sobě, jako na sebe, tak a že Milan říkal, že kvůli vychcání do umyvadla nepozdraví. Že mu to tak připadalo. A mně to připadá, jo, je to... Jo. Ne, já bych se vám chtěl především říct, že to nejsou umyvadla, že to jsou pisoáry. Tak si tam hlavně čuní. Dívej, co si budeme říkat? Milan je, že? Nebudem si nic. Ne, vy jste prasata. Vy si myjete zuby v pisoárech. tak ten, kdo si v tom myje zuby, tak co já bych se sebe byli normálně. Jo, ty jsi vlastně prase. Já jsem si že bylo. Jestli bychom si jako mohli podat ruku, víš? Já si ruky nemil nikdy. Dívej, hej, Zbyňo, vy jste si vlastně 50-50. On chtěje do umyvadla a ty si čistí zuby v pisoáru. Má cenu, vole, tady něco řešit, vole. Co mě bolíš v kraji? Pojďme se tím za předkošku, to prase. Trenér, už to bylo. Příštího přede mnou vytahu, jo? Tožko asi. Z předkošky? Máš Milana? Myslíš Milana? No, jako mladého. Ty máš mladého. Tady to čuně. To čuně jsem vytáhl z předkošky. To je prostě...